Tak jo, zde se nacházíme za táborem. Tady na hrázi s dětičkama. OK, teda ono. Tady naše Luciánka mohla by. Takže se zde dětičky učí fotit. Prostě zde se něco tak jako povíme o fotografování, ano. Jako Barunka, která úplně je šikovná a už fotí tady, viď? A navzájem se fotíme a je tady plno srandy. Jo, sranda. Naše známé obličeje, naše známé slečny. Rozinka a Maruška konečně zase ve vlogu, pane bože! A v pozadí teda jako úžasné jako pozadí. Ne, tak letos vlastně tedy nemám Rozarku v oddílu. Nebože, jak se to stalo? A ani nemám Marušku, kterou jsem sakra už jako několik let chtěl do oddílu a taky nemám. Takže já nevím, jako děláte si srandu vůbec ze mě, nebo... Takže letos je Maruška v červeném oddílu a Rozinka v zeleném. Jste spokojeni? Nejvíc. Jo? Jo, hodně. Takže vyhráváme. No tak to teda se ještě uvidí, jako kdo vyhraje, jo? No a tak... Cože? Těšíte se teda na to, že se jdeme něco nafotit a že si pak vytisknete fotečky? Jasný. Jo. Tak jdeme na to. Se fotit s tím krásným západem a tak. Jste spokojeni s vedoucíma? Jo. No, tak to je důležité, to je důležité. A program vás teda taky baví, hry vás taky baví. Takže děláte dobrou reklamu teď právě táboru. No největší, jo. Tu nejlepší reklamu určitě sem přijeďte. Ale nejde... vlastně nejeďte, protože my tady máme skvělou partu, takže vlastně musíte jezdit. Špatná reklama, taky dobrá reklama. Ale já dělám dobrou reklamu, jenom aby nejezdili, protože už tady jsou dobrý lidi. Jo, tak jo. Tak mi jdeme fotit všichni. Tak jo. Tak zdar. To jsou pracovní podmínky toto. Ein Bier, tschechische Bier. Nikakové disciplíny. Disciplína. Tuhle tu noční hodinu už má normální vědec spát. Tady se nedá pracovat. Víš, kolego? A ty jsi který? Ten neznám. Jak nosíme ty masky pořád na ksichtě? Každý má stejný gezicht, všichni jsou stejní. No ale, jak říkal Herr Totenkopf, musíme se dát do práce. Bude to veliké. Grosse! Bude to neúspěch. Experiment nevylet je neúspěch. Коллеги из Института электродинамики и термоядерного синтеза в Москве недовольны результатами. Вы русские этому не понимаете. Доктор Тоттенгоф, вы что делаете? Доктор Тоттенгоф безумец. Але я ему верим. Долго лета мы сполу будовали что великого, але нигде сам се плака. Ай-ай. Himmel, Herr Gott. Das ist him. Zdravím, Žule! Dobrý den, pane Totenkopf! Co vy tady děláte do práce, ne? Mám připraveno! Zcela! Já? Jak je to Mile? Das ist gut, já, Mileme, jak jste říkal. Ano. Je to připravené. Tady kolega, taky je, asi. Náš výzkum se blíží ke konci.
jsme téměř u cíle. Když jsme začínali, tak pětka po hlakovskou cukru. 19 už rozbila hrnek a 21. Zapomněl jste 11. Hel, to ten kop. To je mi po 11. 11 dobrá. A 21 nám vypráskala zadky s dvouma agentama. Šnel, to se už nesmí zopakovat. Já jsem na kraji, na prostým kraji toho, že mám vítězství na dost. Veškerá moc dimenze je soustředěna v tomto báječném stroji. A byl by hřích, naprostej hřích, nepokračovat ve výzkumu dál. Žádný poraženecký řeči na tomhle místě nechci Himmel Herrgott slyšet. Ale her Totenkopf, dá si z nich dobrý nápad toto. Na sobě zkoušet, na sobě... Máme snad někoho lepšího? Máme tady někoho, kdo by byl tak na výši, jako já, abych já nebyl ochoten na sebe vzít tu sílu, kterou toto skrývá. Ale jediná 21 přežila? Ne. Ona velká síla? Nein! Ete isključení spravil to ten kop. Nemluv na mě rusky, když víš, že ti nerozumím. Nevadí. Eta neúspěch. Neúspěch, experiment 21, neúspěch. Všichni jste švajze. Všichni, do jednoho. Ty, ty a ty. Úspěch to bude. 21 jednoznačně ukázala, že má sílu, že má mysl a že ano, otevře oči. Já jsem tak silný, že já to dokážu. Nikdo jiný. 21 byla slabá, byla mladá, byla neskušená, když to já, doktor Totenko, pracuji na tomhle projektu tak dlouho, že já jsem ochoten převzít na sebe toto břemeno a udělám to rád, protože já jedinej dokážu odhadnout a vymyslet, co všechno to pro mě je. A já to budu. Když myslíte, doktor Kokento, tenko, uvidíme. Doktore. Ty kolego. Uvni. Stroj. Já se a musím drž. Připravit na ten velký experiment. Tak. Nebezpečný experiment, snad dobře to dopadne. My jsme tak dlouho na to pracovali. To bude velký, největší, co kdy existoval. Tak, kolego, do toho, ano. Ano, to je ono, ale to tam sedí, jak má. Můžete to spustit! Haló, já jsem tam vám milimetr. Teď cítíš můj hlad. Lasi z nos! Teď, Totenkopfe, jsi mnou.
co má řád, je jen potravou pro něco to. A tímto obratem mě budeš živit. Jdi, ukájej můj hlad. Nič. To ten kop. Stane se. Ano. Karaul. Mis oči. Helko, ten kop. Já jsem slyšel. Co jsem slyšet chtěl. Nač ten nůž, Helko, ten kop. Slyšel jsi. Mám ničit. Nebyl se, ale budeš zelavuči! Helto Tenkov, máme tvořit spolu! Ano! Velké věci máme tvořit! Stvořili jsme konec! Stvořili jsme to, co jsme stvořit chtěli! To je naše cesta! Ne, hraň, Helto Tenkov! Já si chtěli tvůj! Ale to byl, co to bylo za hlas? Nás vizí! Ukončit to, co známe! A začít zase od nuly, od napostního stvoření úplně všeho. Slyšel jsi. Zadrž to, ten kop. Zadrž ten, to špatný hlas. To není špatný, já to musím. Ano. Ničím. Vzít si všechno. Všechno, co třeba. Celý svět. Nenecháme. Jeden atom po atomu rozbijeme, co umíme. Zdezintegrujeme tenhle svět. Ano. Kde je? Tady ještě je. Jo. Zdezintegrujeme celý svět. Ano. A budeme ničit, a budeme bořit. A budeme všechno likvidovat. Pšššš!